Ahoj, milí diváci! Vítám vás u dnešního videa. Jak vidíte, jsem v nějakém parčíku, takhle za mnou je hradba. Poněvadž jsem opět v Brně, ani ne po celém roce, a jsem na hradě Špilberk, takhle za mnou vidíte Brno. Na hrad se koukneme ještě, možná z druhé strany uvidíme. Jinak já jsem Josef Jebavý, sportující nezávislý IT konzultant, a vítám vás u dnešního videa, kterýmu nezapomeňte dát lajčík. A dnešní téma bude na téma dotace. Dnešní video bude na téma dotace. Čili konkrétně, proč nedělat ve firmě, která bere dotace? Někdo by totiž asi řekl, že proč nedělat někde, kde mají dotace, že tam mají víc peněz. Ale ono něco má výhody vždycky a taky zároveň nevýhody. A ty nevýhody vám málo kdo řekne, takže sledujte toto video a já vám řeknu, proč nedělat ve firmě, která bere dotace. Tak jdeme na to. Jak už jsem zmínil, na první pohled se může zdát, že taková firma má víc peněz. Ano, má nějaký finanční příjem a bohužel to vlastně křiví trh. Ale má to teda i ty své důsledky různé. A těch je mnoho. A hlavně v dlouhodobém horizontu ty následky jsou takové, že pokud jste nějaký třeba IT specialista, tak ve firmě, kde berou dotace, pracovat nechcete. Takže jedním faktorem, co pak na základě dotací ovlivňuje tu firmu, je, že takové firmy nemůžou zaměstnávat zaměstnance, jak potřebuje zaměstnavatel nebo zaměstnanec. Ale dle pravidel dotace. Poněvadž ty dotace jsou opět s nějakýma pravidlama. Takže buď to toho člověka nemůžou zaměstnat, mač nesplňuje nějakou škatulku, nebo musí zaměstnat nějakého jiného, který naopak tu škatulku splňuje. Ale přitom vlastně firma potřebuje někoho konkrétního, že jo. A toho teda buď nemá, nebo má úplně někoho jiného, který vlastně dělá zátěž. Firmy, které berou dotace, nedělají nic inovativního. Ono se řekne, že jako dotace třeba nějaký mají podpořit inovaci. No jo, jenomže jak ono to funguje. Inovace funguje tak, že ten trh, ta konkurence vás donutí inovovat. To prostě dotace nemá nic společného, naopak. Díky tomu, že to konkurenční prostředí je pokřivené, tak v té firmě, kde se berou dotace, žádná inovace není, moč není potřeba. Proč by se inovovalo, že jo? Když můžeme použít ověřené, zastaralé, neefektivní postupy, poněvadž ty finance dožene na dotacích. No, takže my třeba jako specialista, když chcete dělat něco zajímavého, inovativního, tak v té firmě najdete to, co hledáte. Kvalita těch firem a jak hlavně fungují je bídná. To souvisí s tím zefektivňováním. Oni můžou fungovat jakkoliv, mač dostanou dotační peníze. Ano, jsou tam nějaká pravidla, že jo, ty splní, ale jinak s tím fungováním to nemá pak nic společného. Kvalita toho produktu, který vytvoří, je chabá. Stačí totiž opět splnit dotační podmínky. Není tam žádný skutečný zákazník, který by kontroloval tu kvalitu skutečnou a tvořil nějaký tlak nebo poptávku po tom, aby ten produkt se zlepšil, zefektivnil a měl nové funkce. Kolikrát se něco vytvoří a to se vlastně pak může zahodit, poněvadž k čemu to, že splnilo se, zahodí se. A je to vlastně plné plýtvání lidskou silou. Pokud jste odborník nebo schopný člověk,
nejste vlastně v takové firmě vůbec potřeba. Představme si, že ta firma dělá například v oboru, kde se pohybuju já, což je IT, vývoj softwaru a správa Linuxových serverů, tak oni nevydělávají na kvalitě, na tom, že mají zákazníky. Živí je dotace. Čili tam ten odborník není potřeba. Ten tam je jen tak nějak do počtu, poněvadž by tam měl být. Samozřejmě nějaký odborníky potřebujou a to jsou odborníci na dotace. Pač někdo ty dotace musí vypisovat, že jo, a pak řešit to papírování. Takže proto ty firmy nepotřebují odborníky na nějaký ten obor, který se tváří, dělají, ale odborníky na dotace. Nakonec jsou to dotační firmy, že jo, a dotační podnikání. A vy pak teda, když tam jste, tak vlastně jenom musíte vytvořit nějakou práci, že jo, a hlavně musíte být levní, takže jako toho odborníka ani nechtějí. Jenom někoho do počtu levně, kdo splní tu škatulku. No, spousta firem si třeba na dotace stěžuje, ale nakonec je berou. No tak jak to mají dělat? Tak třeba ať je berou, ale nějak se snaží změnit ten systém, že jo. Poukazovat na problémy, ukazovat, jak to má být řešený líp. A nebo se prostě snažit, aby množství těch dotací, hlavně těch financí, bylo menší a menší. Ono pak nakonec ty peníze zůstanou těm lidem a firmám a nemusí o ty dotace žádat a navíc to je efektivnější, poněvadž ta práce s těma dotacema, že jo, ta byrokracie velký kus sežere. Spousta firm řeší dotace kor dneska víc a víc, že jo. Dokonce jsou firmy, které se živí tím, že vám ty dotace seženou, sepíšou vám ten projekt a tedy a tedy. Nebudu řešit úplně do podrobností tu smysluplnost, jo. Ale teďka si představte, že třeba vy ještě navíc dostanete tu dotaci, tak té firmě už musíte zaplatit, že jo. A to ještě ani nemáte tu dotaci, jenom to máte nárokovaný. Na tu dotaci si třeba ještě musíte půjčit, jo, a zase z toho platíte úroky. No, koukněme se na to ještě víc z pohledu zaměstnance. Dobrá firma ta zvládne fungovat i bez dotací. Pač funguje, že jo. Pač jako zdravý subjekt, ať už to je v přírodě strom nebo živočich, by měl fungovat i bez toho. Ale to, co je nemocný, to už funguje jenom s podporou. A takhle vlastně ty firmy začínají postupně zahnívat až. Pokud tedy nastupujete do firmy, koukněte se, jestli berou dotace a zvažte, jestli tam chcete nastoupit. Jo, protože ta fungující firma dotace nepotřebuje a z dlouhodobého pohledu to taky pak bude lepší, až tam nevzniknou ty problémy. Je ještě otázkou, jak to bude ve firmě, která je dobrá, ale začne brát dotace. Nakonec to s ní půjde dolů. Jako, pokud tam nebudou nějaký meze, že jo, tak ji to zahubí. Otázka zní, komu teda ty dotace pomáhají. Že jo. Asi velkým firmám ty ušetří, že jo. Zisk půjde stejnak v těch velkých firmínám. A v Česku to v zásadě podporuje jenom opět levnou dělnickou práci, kdy vlastně ten dělník se stává obětí systému místo toho, aby mu nějaký peníze zůstaly a nebo se mohl postarat sám o sebe a nějak se rozhodnout, co bude dělat. Takže vlastně ve výsledku se mají všichni v té České republice hůř a hůř. Ta pobídka vlastně ke zhoršení. Ve výsledku by tak těm lidem víc pomohlo, kdyby žádné dotace nebyly. No. Ono totiž, když pomínám to, že ty firmy nějak neposune, naopak vlastně zbržďuje, tak oni plýtvají. Oni plýtvají tím lidským kapitálem, kdy se vyrobí něco, co není potřeba, jenom aby se splnili dotační podmínky a pak se to zahodí. Nebylo by lepší, kdyby ty lidi vytvořili něco smysluplného? A nebo mohli odpočívat?
nebo by prostě mohli mít volný čas a starat se o rodinu, o zahradu, o okolí. Potom na ty dotace je taky potřeba další energie. Někdo je teda musí vypisovat, jsme si zmínili, že jo. Pak někdo napíše přímo ten projekt. Ten si někdo přečte, musí ho schválit. Pak se to teda dělá, že jo, zbytečně. A pak to zase někdo musí kontrolovat. To je práce, která jako kdyby se nedělala, tak se může dělat něco, co má větší přínos, nějaký skutečný. Jak už jsem zmínil, tak například na ty dotace je potřeba půjčka, poněvadž typicky to je nějaká nová firma, že jo? Nějaký člověk, co má firmu, založí novou firmu a firma nemá peníze, tak si musí půjčit, že jo? Dostane dotace. Ale z půjčky se i tak platí úrok. A ten úrok, ten jde bankám, že jo? Takže o to míň má ta firma nebo ty zaměstnanci. Takže tolik na téma dotace. A proč nepracovat ve firmě, která dotace má? Koukněte se na toto video ještě jednou a pošlete to svým známým, ať už jsou zaměstnanci, podnikají a nebo mají firmu. Protože jedině občani s tím můžou něco udělat a něco by s tím udělat měli, poněvadž je to jejich volba a v dlouhodobém pohledu budou škodní oni. Tak zatím se mějte fajn a ahoj.